RGB pásky nepoužívat. Prostě nemá to plné barvy a, a sice z toho vytvoříte 16 milionů odstínů, ale není to na, na svícení. Když se nás ptáte, a co je teda správně? Správně je, aby to světlo svítilo přímo dolů nebo na práci, nepřímo do stropu. Vyrábíme si svoje vlastní profily, vyrábíme si svoje vlastní svítidla, dáváme do toho svoje vlastní letky, svoje vlastní čipy. A ten profil buď to může být takovýhle prohnutý, anebo máme nový hranatý 50x50 mm, kde to svítí dolů zakryté plexisklem, nahoru zakryté plexisklem, a nebo když byste to chtěli, aby to svítilo jenom nahoru, tak se vytáhne ten kryt, otočí se na druhou stranu a je z toho, a je z toho víčko. To znamená jenom otočit ten kryt, to je náš vynález. To, takový profil nikdo nemá, to je jenom náš. A čím svítit večer? Už jenom oranžovým světlem u země. Musí být takhle nízko, aby vám to připomínalo oheň. Ale není to obyčejný amber. Je to PC amber, kde jsou vidět barvy. Když to u obyčejného amber tam vidět barvy nejsou, u našeho PC amberu jsou vidět barvy. Takže pište na václavzavináč